Kyjov. Město obklopené jemně zvlněnými modrými liniemi chřibských kopců a sladkostí dozrávajících vinohradů, prokvetlé tóny cymbálu a houslí. Od roku 1548 město královské a až do dnešních dnů kralující vyšívanými firtůšky a rukávci, písněmi, jejichž skladatelé zemřeli a jejichž melodie žijí a vládnou kraji. Můžeme se zde stále potkávat se stopami minulosti, jež nám zanechali naši předkové. Nejen v místních částech Nětčice, Boršov a Bohuslavice, ale i v samotném Kyjově se dosud dochovaly původní vinařské stavby, vinné bůdy a sklepy, v nichž se dodnes zpracovává úroda z hroznů z okolních vinic. Udržují se výroční zvyky, jako jsou fašank, velikonoční obchůzka, dožínky, hody a jiné, při nichž jejich účastníci stále oblékají kroj, který se považuje za jeden z nejkrásnějších v naší republice. Největší přehlídkou etnografického bohatství celého regionu je Slovácký rok v Kyjově. Nejstarší folklorní festival u nás má tradici od roku 1921 a od roku 1971 se pořádá v pravidelných 4letých intervalech. Pokaždé přivádí do srdce Slovácka tisíce příznivců národopisu z celé České republiky i ze zahraničí. 4 srpnové dny patří Kyjov lidovým tradicím, zvykům a písním. Akce se účastní desítky národopisných souborů a muzik z Kyjova i širokého okolí. Dnešní Kyjov, který je přirozeným správním a společenským centrem pro dalších 41 okolních obcí, dýchá životem moderního města. Obyvatelům města i spádových obcí je k dispozici celá řada různých institucí. Školy od mateřských až po střední, dům kultury, kino, muzeum, několik galerií, knihovna a další. Sportovní vyžití poskytuje městský stadion, koupaliště, sokolovna, tenisové i volejbalové kurty, basketbalová hala, kuželna, ale i tělocvičny a venkovní hřiště téměř u všech školních budov. Není zde nouze ani o zelené plochy a parky. Zelení oplývají všechna kyjovská sídliště. O úpravu zahrádek, předzahrádek i balkonů dbají také majitelé rodinných domů. Snad největší zelenou plochou ve městě je městský park. Pokud se vám v Kyjově líbí, přijeďte znovu. Vždy tu na vás čeká mnoho srdečných lidí a především sklenička našeho dobrého vína. Tento videospot je rovněž k dispozici po načtení příslušného QR kódu.